Přátelé, vítám vás v Hangáru 19, k Belském rodinném a komunitním centru při pokračování našeho pořadu o životě zajímavých osobností našeho devítkového regionu. Dnes s bioložkou, psycholožkou, spisovatelkou a mámou tří dětí Pavlou Kouckou. Dobrý den. Dobrý den. Vy máte soukromou praxi. Kdo za váma chodí? Chodí za mnou dospělá klientela, z větší části asi ženy než muži. Chodí za mnou i páry se zakázkami, dost často vztahová problematika, otázky okolo výchovy a otázky okolo vlastně vývoje osobnosti nebo toho, kam já směřuju. Není mi v životě dobře, nevím, co si s tím počít a tak. Za mnou často chodí lidé s úzkostnou problematikou a všímám si toho i v běžném životě, že opravdu jako ty úzkosti jsou velmi rozšířený. A myslím si, že ta naše společnost je taková jako perfekcionistická, výkonově zaměřená, komerční, konkurenční a že nám to nedělá dobře. Jo, že když tady víc byly ty hodnoty takový křesťanský ve stylu skromnosti, vděčnosti, trpělivosti, nějaký pokory, takže vlastně lidem bylo líp. Píšete knížky i pro rodiče, máte takový zajímavý koncept. Je to ten koncept takového toho rodiče, který není příliš úzkostlivý. Jak vy ho nazýváte? No, nazývám ho uvolněné rodičovství a jako je to vlastně reakce právě na to takové jako příliš angažované, takové až jako urputné rodičovství té dnešní doby, které vede často k rodičům vyčerpaným. Za mnou chodí někde až jako úplně jako zoufalé ty maminky na pokraji vyhoření a vlastně já mám ze všeho nejvíc jako chutím říct uvolněte se. A takhle vlastně vznikl koncept uvolněného rodičovství. Myslíte si, že rodiče jsou teďkon jiní, než byli rodiče třeba moji? Obecně za to rozhodně ano. Je to jako velký rozdíl mezi jako rodičovstvím generace dvě zpátky a teď. A je tam velká snaha u těch rodičů právě o to jako být, ani ne jako dobří, ale být jako ideální, být perfektní, jako nic nepokazit, tomu dítěti v žádném případě neublížit. A tohle, když jako dovedeme do extrému, kdy ten ideál opravdu jako ctíme velmi intenzivně, tak se z toho potom stává taková ta pověstná nejlepšími úmysly dlážděná cesta do pekla. Nedávno jsem slyšel, že lidé více znají svoje práva a neznají svoje povinnosti. Setkáváte se s takovou myšlenkou i třeba ve vaší praxi? Velmi často se s tím setkávám u dětí. Jo? A u dětí typicky jako těch náctiletých, tak oni jsou velmi jako dobře vědomi svých práv a jsou schopni se s nimi ohánět. Ale že by měli nějaké povinnosti? Vy jste napsala několik knížek, můžeme říct jejich názvy? Určitě. Tak moje první knížka, to byla vlastně knížka rozhovoru, kterou jsem psala s Jiřinou Prekopovou a Jaroslavem Šturmou, to byla Výchova láskou. Potom vlastně první moje taková autorská kniha o výchově Zdravý rozum ve výchově. Následovalo Uvolněné rodičovství a teď moje poslední knížka je Odolné dítě. Čím se ty knížky zabývají? Zabývají se vlastně tím, jak přistupovat k dětem tak, aby nás to i těšilo, aby nás to úplně nevyčerpalo a aby děti dobře prospívaly, včetně té odolnosti. Jsou dvě role, otce a matky.
Doktor Herman, jestli se nepletu, říká, že matka by měla být ta láska a otec by měl být ten limit. Co si o tom myslíte vy? Tak tohle je takové klasické pojetí, jo, ještě jako freudovské, možná ještě starší. A myslím si, že dnes se na to díváme tak, že i otec by měl být láskyplný a i máma by měla dávat ty limity, i když jako to, že jsou každý trochu jiný a možná ten táta je víc přísný a víc nárokující a máma je taková víc pečující, tak těm dětem si myslím, že ta různost dělá dobře. A klasicky jako ten táta vlastně ty děti posiluje víc, třeba jak bychom třeba mohli hovořit i o odolných dětech, tak je to hodně role toho táty, který je bere do přírody a nechává je zvládat určité frustrace tak nějak jako přirozeněji než ty mámy, ale samozřejmě i máma může vést dítě k odolnosti, jo, není to opravdu jako striktně oddělené. Od matky jsou nějaká očekávání. Je něco specifického, kde v současné době jako se selhává mnohem častěji od těch očekávání, že to současná matka prostě nezvládá technicky? No, jo, tak asi bychom mohli vzpomenout takový jako ten koncept té supermatky, superženy, která jako vaří, biostravu, je vždycky láskyplná, vlídná, trpělivá a k tomu ještě jako zvládá mít svou profesi a být vždycky sexy. Jo. Tak to asi by byla taková představa samozřejmě nedostižná, že když ji někdo má, tak jako musí selhat z principu. A v čem nejčastěji selhávají muži jako otcové? To je dobrá otázka. Já si všímám toho, že v současné době se muži dost často dostávají do podobného dilematu, jako je už klasicky i z minulé generace u žen. Jo? Dilema rodina versus kariéra. Jo? Že vlastně i ty muži se začínají zapojovat do výchovy a péče o děti, ale zároveň jako často si na svých bedrech nechávají to, že by teda měli být těmi živiteli a rodinu plně zajistit. A to už je taky dost jako náročné, jo, tomuhle dostávat. Když se bavím s jakýmikoliv rodiči, jakkoliv orientovanými, jakkoliv smýšlejícími, tak mi říkají, my máme jedinou obavu, jedinou otázku. A to je otázka, co udělat s dětma, který mají přilepený nos na počítači, jo, tabletu, jo, mobilu. Jo. Já bych začala prevencí, jo, protože ono dost často vlastně jako jsou to ti hodní rodiče, kteří tu obrazovku těm dětem koupí a rodiny se skládají dětem na tablet, to vidím v azylovém domě, jo, ve 4 letech on ještě nemá svůj tablet. No bože, jako žádný 4letý dítě žádný tablet nepotřebuje ke svému vývoji, ale jako ti rodiče nebo další příbuzní to většinou myslí dobře a chtějí pomocí té techniky to dítě rozvíjet a aby něco jako nezameškalo, nebo je to takové zařízení, aby se ta máma mohla v klidu osprchovat, aby mohla v klidu uvařit, aby mohla a vlastně jakoby ta motivace je dobrá, ale to dítě jako víc profituje z toho, když je s tou mámou, i když ta máma vaří, ono jí chce pomáhat a máma ho odhání, protože se bojí, aby se něco neudělalo, aby se neřízlo, aby na sebe něco neschodilo, aby já nevím co, nebo je perfekcionistická, to dítě jí v tom víc dělá nepořádek, než aby jí pomáhalo samozřejmě, jo? Ale vlastně vyplatí se to dítě jako zahrnovat. Takže to je ta prevence. Jo? A no, tak se říká, že jo, blažená nevědomost. Jo? Dokud to dítě k tomu tabletu nebo mobilu nebo tak nepřijde, tak mu nechybí.
Jo? A samozřejmě ty programy jsou udělané tak, aby jako to dítě jako vtahovaly. Takže potom už je to samozřejmě problematičtější a jde o to nějakým způsobem omezovat. A taky ty nejhorší závislosti jsou tam, kde rodinné prostředí je takové, že ty děti v něm nechtějí být. Jo? Klasicky prostě rozhádaný rodiče, ošklivá atmosféra doma, tak to dítě se jako stahuje k tomu počítači do toho online světa, protože je mu tam líp. Takže i vlastně jako se snažit o příjemné prostředí, příjemné vztahy, včetně toho partnerského. Jaroslav Dušek říká, že to dítě ví, co je pro něj dobré. Myslíte si, že by si za to zasloužil další bludný kámen? No, on to asi nemyslí špatně a samozřejmě jakoby v mnoha ohledech to dítě ví, co je pro něj dobré, nebo tuší, nebo se zatím jde, ale jako rozhodně se to nedá takhle paušalizovat a já nevím, třeba když si vezmete já nevím, i rozvodové spory, kdy jako co je lepší pro dítě být u mámy, nebo u táty, nebo u obou, nebo střídat a tak dále, tak jakoby soud má povinnost minimálně od 12 let jakoby se tázat dítěte na názor a je dobře se dítěte otázat na názor i mladšího dítěte, jako s ním pracovat, nejenom se otázat, ale opravdu se to snažit z ní zjistit. Ale ty děti rozhodují podle toho, kde se po nich nic nechce, například. Nebo volí rodiče, kterého je jim víc líto. Nebo volí rodiče paradoxně, kterého se víc bojí, protože se bojí jeho pomsty. A to jako vůbec vlastně ptáte se dítěte, co je tvoje dobro, co chceš, ale ono na tu otázku neumí odpovědět. Nebo volí kritéria, která obecně nejsou pro něj dobrá. Jo? A dítě taky, když má třeba závislost na počítači, tak vám bude tvrdit, že pro něj je dobré sedět co nejdéle u toho kompu. Myslíte si, že je účelnější teda, než být u počítače, být venku? Proč? Jo, protože venku vlastně teprve teď, když ty děti o to začínají přicházet, tak my vlastně začínáme nahlížet, co všecko jim to jako přinášelo. Protože když to dítě pobíhá venku s nějakou partou, prozkoumává tam prostředí, tak úplně mimochodem, vedle toho, že se dobře baví, si trénuje sociální dovednosti, si trénuje motorické dovednosti, si trénuje orientace v čase, orientace v prostoru, nějakou zodpovědnost za sebe, zodpovědnost za ty mladší děti, což jako ty děti v těch partách jako docela přirozeně jako přejímaly. A i to, že vlastně se musí dohodnout, co se bude dělat, jo. Mladší se učí od starších, starší pečují o ty mladší. Ty děti opravdu hodně, když jsou venkovní, běhají, skáčou, lezou po stromech. Jo? Je to opravdu velmi, velmi jako intenzivní rozvoj těch dětí. A jak to mám přežít já jako rodič, když mi dítě leze po stromě, má v ruce nůž a krájí tam větev? Jak mám přežít? Nesmíte se na to koukat. Ne, to já jako dělám si trošku legraci, ale vy samozřejmě, pokud jste úzkostní rodič, který do teďka ty děti velmi, velmi hlídal a nic moc jim nedovolil a všude jim dával oporu, tak je nemůžete najednou vypustit. Jo? Ale když tuhle samostatnost a zodpovědnost rozvíjíte od mala a už tomu maličkýmu říkáte, vylez si kam chceš, ale musíš taky slíst a nedáváte mu tam tu oporu, tak ono se učí spolíhat na sebe. A velmi, velmi dobře tohle funguje. Co byste doporučila rodičům jako základní poučku jejich rodičovství? Aby
tolik nad těma věcma jako nikdy nepřemýšleli, jo? Protože já jako ve své praxi mám plnou konzultovnou, plnou praxi rodičů, kteří jsou inteligentní, vzdělaní, láskyplní, velmi sečtělí. Ale s těma dětma jim to nefunguje. A je to dost často proto, že oni jsou tak sečtělí a tak přesně vědí, jak by to jako všecko mělo být, že vlastně jakoby zapomínají jako poslouchat sebe, nějakou svoji intuici, svoje emoce. A to jim vlastně potom jako brání chovat se přirozeně a jako, aby to tak nějak jako šlo samo od sebe. A ono už třeba i v plánování rodičovství, jo, když jako nad tím moc přemýšlíte, jo, a teď jako chcete být perfektně jako připravený, vy to dítě nikdy nepořídíte. Takže rodiče by měli být autentičtí. To vám vzkazuje Pavla Koucká, která byla naším dnešním hostem, a já jí moc děkuju. Děkuju za pozvání a nashledanou.